Vítáme vás u videa z anglického projektového dne na ZŠ Otevřená, kde se běžné učení mění v nezapomenutelný zážitek. Naši vyučující si pro tento den připravili různé aktivity, které oživily svět anglického jazyka. Od her přes divadlo až po zajímavé prezentace o anglicky mluvících zemích. Angličtina ožila v každém koutě školy a ty máte jedinečnou příležitost nahlédnout, jak vypadá výuka, když se do ní zapojí kreativita, týmová práce a nadšení. V naší školní kuchynce se ale dějou zázraky. Pan učitel Stejskal zde vytváří tradiční anglickou snídani složenou z fazolí, párků a vajíček, hříbků nebo rajčátek. Osmáci vytváří fish and chips, což je tradiční anglický pokrm. Deváťáci poznali, jaké to je učit. Připravili si hodinu angličtiny pro prvňáky nebo druháky a celou ji otučili. Super! Paráda! A kresli. Super! Ano, to je dobře. Kočka. Žirafa. Zelená. Potkali jsme paní učitelku Beránkovou, která nám představí hru kroket. Takže co nám řeknete o kroketu? Kroket pochází z Anglie z počátku 19. století a je to společenská hra, která se ujala a spoustu lidí v Anglii tuto společenskou hru vyhledávalo a stalo se velice populární. A my si to tady dneska na projektovém dni vyzkoušíme s dětima. Nejenom kroket, ale máme i soccer dneska, fotbal. Děcka si mohli vybrat, jestli budou hrát fotbal nebo kroket. My jsme dneska tady na kroketovém hřišti. Takže máme tady týmy, červený, žlutý, zelený, hrají postupně podle barviček, které jsou na kolíčku a úkolem hráčů je dostat koulí brankami do cíle na druhou stranu hřiště. Takže takhle. Tak děkujem. Děkuji, přeji hezké sportovní odpoledne. Podívejme se na úžasné irské tance, které tančí paní učitelka Rusnoková a zbytek. 3, 4, hop, 2, 3, leva, 2, 3, hop, 2, 3, 4, 5, 6, 7, dolů. Druháci si vyrobili dostihové klobouky a zazávodili si na domácích dostizích. Na chodbách naší školy jsme náhodou potkali velice zajímavou osobnost. Mohl byste nám říct něco o sobě? Ano, jsem Oscar Wilde a přišel jsem tady do školy vás seznámit s mým dílem Dorian Gray. Toto je Dorian Gray, herec, který mi pomáhal to dílo stvárnit a oživit. Samozřejmě víte o tom, že jeho duše a jeho stáří se v tom obrazu objevovaly a Dorian díky tomu mohl žít celkem bezstarostný život a bylo na žácích 7. tříd, jestli ho žít nechají dále tímto životem, anebo obraz zničí a Dorian nám umře. No, dal bych slovo i tady mladému umělci. Prosím. Co mám říct? Jak se ti hrálo? Překvapivě dobře. Ze začátku jsem si myslel, že to bude těžké, ale v průběhu hraní, už prvního vystoupení, jsem zjistil, že v tom není žádný problém. To je dobře. Dorian vlastně nemluvil, dělal jenom výrazové pohyby, gestikulaci a mimiku a šlo mu to velmi dobře, protože se pohyboval jako ve snu. A to jsem byl hlavně já, samozřejmě Oscar Wilde, který mluvil, že? Ale bez tohoto mladého umělce, který hrál Doriana, by to vůbec nešlo. Mohl bys nám něco zahrát? Něco konkrétního? Nějakou mimiku zkus. Tak třeba, jak jsi smaloval obraz. Co ty na to, ano. A vidíte, takhle někdy může tvůrce hovořit se svým dílem. Stává se to. Tak prosím.
Dobře. Přestírejme, že to má paletu. Krásné. Dokázal nádherně improvizovat, nic se mu nemuselo říkat, umí to sám o sobě, má to prostě v sobě. Ano, Dorian byl zahleděn sám do sebe a maloval i rád sám sebe, jak jste mohli vidět. Holky, mohli byste mi říct, co tady děláte? My děláme poster na Oscara Wilda. A můžete nám říct, kdo to byl? Byl to spisovatel, který psal i divadelní hry a poezii a hlavně pohádky. A dostal Nobelovu jak se to vyslov? Nobelovu cenu. Ano, to bylo přesně. Žáci 2. stupně se v myšlenkách přinesli z Anglie na Oktoberfest a proto si vyrobili tematické podtácky.